Na obecním úřadě v Hradišku, kde se scházíme proto, abychom slavnostně uvítali nové občany naší obce. Narození našeho děťátka se stalo začátkem jeho vlastního osobního příběhu. Vaším dítětem přibyl do naší společnosti nový občan. Ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž a žena mají vidět a umět. Hodně bude záležet na vás, rodičích, jak své dítě povedete, čemu všemu ho naučíte a jak náročný k němu budete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk. Nezapomínejte, že vaše dítě vás od prvních chvíl pozoruje dvěma myslíma a vnímavýma očima a do paměti si již dnes natrvalo ukládá mnoho podnětů, které formují jeho osobnost. Milujte své dítky, ale v jejich zájmu si uchovávejte autoritu. Vaše dítě vás kromě jiného přináší tento svět hodnotu, kterou si dnes ani neuvědomujete. Věčnost. Ve svých dětech každý z nás žije dál. Životy našich dětí jsou pokračováním životu našich a našich předků. Tento nekonečný řetězec se nemusí nikdo zavřít, pokud svět, do něhož své děti připravíte, bude rozumný a klidný. Pokud i vy přispějete k tomu, aby vaši děti žili v lásce a rodinné harmonii a byli vychováváni k úctě. Slyšíš? Dovolte, abych vám popřál mnoho zdraví, pohody a radosti ze svých dětí. Milá Kristýno, přeji ti, abys byla krásná, a to jak tělesně, tak duševně, aby ti byla vlastní hněva a citlivost, která ženství patří, abys vyrostla dobrou a laskavou mámu a ženu, která bude mít srdce na pravé místě. Milí Vojtěchu a milí Bohuslav, přeji vám, abyste měli odvážná a statečná srdce, abyste věděli, co je čest a slušnost a vyrostli v moudré muže, kteří budou chránit své rodiny, milovat své ženy a dobře spravovat svou obec a svou zem. Hodně štěstí v životě. Vážení rodiče, nyní vás žádám, abyste přistoupili a navždy svým podpisem zaznamenali tuto chvíli do pamětní knihy. Takže já poprosím nejdříve paní Štefákovou s panem Husákem. Už to tak zatím proběhne. Prosím na podpis. Pauši! Bude asi Mazi za mámou, dělej. Běž za mámou. Běž, honem. Běž za mámou, dělej. Pomalu ale.